Výstava Svět před katastrofou, krakovští židé mezi světovými válkami, představuje asi 70 zvětšenin historických fotografií z období 20. a 30. let, tedy z doby, kdy krakovští židé žili v míru a žili ve svém krakovském prostředí. Oni totiž tvořili 1/4 obyvatel tehdejšího Krakova. To byl svět velmi rázovitý a krakovští židé splývali s prostředím Krakova. Žilo jich tam 60 tisíc. V roce 1945 jich zůstalo 2 tisíce. A jsou ještě dnes rozptýlení po celém světě. Ta výstava je velmi důležitá, protože se snaží zachytit svět, který byl přirozený, který patřil k obrazu lidstva a lidstvo se ve 20. století na tomto obrazu velmi provinilo. Výstavu jsme přivezli z Mezinárodního centra kultury v Krakově, kde měla v roce 2007 svou premiéru a od té doby už byla v Londýně, v Jeruzalémě, v Norimberku a olomoucké zastavení už páté, je to tedy velmi slavná výstava. Součástí výstavy je i dobový němý film z roku 1936, který byl natočen jako reportáž z ulic nejdůležitější oblasti, kde krakovští židé v té době žili, z Kazimíře. Mezinárodní centrum kultury, které je zaměřeno svým programem na otázky paměti, ochrany památek, se snažilo oživit tento ztracený svět, který začali zachycovat 3 krakovské kunsthistoričky a sháněli fotografie z celého světa. Jednak z krakovských zdrojů, z institucí krakovských a také z rodinných archivů z New Yorku, ze Spojených států, z Izraele. A tak vznikl velký konvolut, který tady dnes můžete vidět, ale je to pouhý výběr. Kazimíř, to je město, jak říkal profesor Purchla, město vyděděných. Je tam, jsou tam stejné názvy ulic, náměstí, ale chybí původní obyvatele. Je to turistická atrakce potom Vavelu po starém, po hlavním rinku krakovském je právě Kazimíř střediskem a centrem turistického ruchu v Krakově.